Takže ahoj lidi, toto je video prostě, nevím jaký, ale já jsem se neudělala, tak jsem našla letáček. Mám zmrzlinku. A tohle je video pro Jaku, pro Adušku. Protože je video už i pro Elišku, Myšku, Lišku. Takže tohle je pro Adušku. Takže si Ťapko a Aduško, vážně nejlepší kamarádka, jsi velmi hodná kamarádka a prostě všechno možný. A ještě za tu, jak jsi hodná, tak tě Lukáš pozdrav. Ahoj. Ty jsi tu plác čokoládu na zem. Ahoj. No tak asi už končím. Prostě takže to je úplně všechno, psy Ádí. Tak ahoj.